Tak jo, tohle je jeden z takových těch dní, kdybyste jinak jenom leželi v posteli a vůbec nic nedělali, ale moc dobře víte, že to musíte udělat hodně. Tak jo, jdeme na úřady. Dobře, tak jako první třeba podat daňový přiznání. Oh yeah. Takže právě teď jsem byl na mé bývalé střední škole, šel jsem si vyzvednout potvrzení, že jsem tam kdysi dávno býval studentem, abych to měl do těch daní. Hrozně moc papírování, hrozně moc chození. Nenávidím to. OK. Koukněte, to je čmelák. Oh my god. Čmelák byl tak hodný, že mě doprovodí po téhleté túře s papírováním, takže děkuju moc. Nenávidím úřady, no nic nevydal. Tak jo, úřady vyřešeny a my teď jsme se s Čmelákem jenom tak na random rozhodli, že pojedeme do Ostravy, takže jedeme do Ostravy dát si bagetu. A tam jde Marek. Čau, čau, čau. Oh yeah. Ten kluk se chce zabít, je to magor. Nedělej to. On chce asi... Ne, nezabij se. Prosím tě. Nebudu. Vadí mě teď. Co děláš? A máme tady chodící vojáky. Oh je. Tak jak se máš? Jako v pohodě to tu je a jdeme na bagetku. Oh je. Oh je, jdeme se vodit. Zase ta podělaná mašinka. Tak jo, teď si dávám nabíjet mobil a nechám nějaký random a anonymous hackery, aby mi tam něco nahráli. Mějte se. Tak jo, Čmeláček mizí, čau, čau, čau. Vysmáš! Tak čus, čau, čau, čau. Tak jo, dnešek jsem si vážně užil. Úplně topový relax, nikdy není nic lepšího, než prostě, že si zajdete ven s kámošema, uděláte nějaký blbosti, serve vás securityák a vyjdete domů. Fakt tobovka. OK, tak právě teď uběhly asi 3 hodiny od minulého záznamu. Já jsem se osprchoval, klasika. No a říkal jsem si, že se zpožděním bych mohl sestříhat vlog, který měl vyjít včera. Ale, světe div se, vezmu kartu, strčím ji do čtečky karet, nic. Nebere mi to tu kartu, prostě chcípla. Tak to zkusím dávat do foťáku, dám ji tam, foťák načítá, pak napíše please try another card. A jak jsem zjistil, tak ta karta je prostě mrtvá, chcípla. Takže... Já nevím, co mám teď dělat. Rychle jsem napsal na Snapchat, ať lidi posílají videa, prostě, že bych udělal aspoň Snapchat s fanoušky. Ale je pozdě večer asi, protože zítra už je škola a nic nepřichází, jo. Takže teď tady sedím, totálně nasranej na celý svět, protože dneska se posadalo zase úplně všechno. Hned ráno, jo, chci jít na vlak.
hledám celou tu dobu moje poslední sluchátka, protože zbytek sluchátek jsem ztratil. Jo, já ztrácím vždycky úplně všechno. Najdu poslední sluchátka, akorát, že ty nějakým zázrakem pustím, snažím se na ně zatáhnout prostě blablabla, a oni se rozfláknou o zem. Ty špunty prostě odletí, ten vnitřek těch sluchátek odletí pryč. Takže sluchátka byly v hajzlu. Potom jsem chtěl natáčet samozřejmě v nákupním centru, jehož jméno už nebudu nikdy zmiňovat. Chtěl jsem tam natáčet, přišel za mnou securitága. Máte tady povolení natáčet? Nemám, měl bych mít snad povolení nebo něco takového. Jasně, že byste měl mít povolení. Okamžitě smazejte všechny tyhle data. A ještě jednou, tak budete porušovat nějaký zákony, nějaký řád nebo něco a prostě byl by z toho průser. Tak si říkám, dobře, no tak nebudeme točit záznamy v tom nákupním centru, ve kterém jsem už točil. OK, není problém. Celou tu dobu nás samozřejmě pronásledoval po tom nákupáku, prostě. Čuměl na nás dokonce jak jíme, sedíme prostě, dáváme si zase bagetu a on stojí naproti nám a kouká se, jestli náhodou nenatočím tu bagetu, prostě nevím. No, vrátili jsme se domů, že jo, říkám si v pohodě si sestříhám ten vlog. Prásk! Už jsem chtěl fakt nadávat. Nenávidím, když se posede technika, fakt ne, protože ono by to mělo fungovat a nefunguje to. A pak právě vy nejvíc trpíte na tom, že něco nefunguje. No nic, tak já se s vámi loučím a uvidíme se zítra, pokud se mi tahle karta zase nesmaže.